Za zapůjčení produktu k dlouhodobému testování bych rád poděkoval firmě RaceGear. Veškeré názory, které tu zazní, jsou pouze mé subjektivní a mohou se lišit od názorů jiných recenzentů. Když jsme minule recenzovali set od Conspitu, tak jste možná někteří ani netušili, že nějaká taková značka existuje. Oproti tomu značku Moza, respektive Moza Racing, zná už relativně dobře celý sim racingový svět. Moza Racing vzniká v roce 2021 jako přímá odpověď na zvýšenou poptávku po sim racingovém hardwareu, zejména díky COVID-19. Kdo to ale je a kde se vzali? Moza, respektive Goodsen Technology, vzniká v roce 2015 a zabývá se technologiemi v oblasti filmové techniky. No a od gimbalům a stabilizace je k elektromotorům do světa simracingu relativně blízko. Proto v roce 2020, kdy celosvětová pandemie do značné míry omezuje velké množství venkovních aktivit, tak se pouští do vývoje nového direct drive motoru Moza R9. Ten uvádí na trh v roce 2021 a rychle se dostává do povědomí nejenom simracingového světa. Přináší tak hardware za velmi atraktivní ceny a relativně rychle se stává docela oblíbenou značkou pro začínající simracery. No a my máme v testu o něco silnější a přeci jenom technologicky vyspělejší Moza R12V2 v kombinaci s addonem Moza FSR 2. Co si můžeme říct o Moze R12V2? Tak, jak už název napovídá, 12 Nm síly, 21-bitový magnetický encoder, což je o něco méně, než měl dříve recenzovaný Conspit, a také tady trošku jiná technologie, přeci jenom Conspit fungoval na optickém snímači, tohle je magnetický. Jestli to v praxi poznáte nebo ne, nedokážu říct. Tohle, myslím si, v rukou nemá asi nikdo z nás, aby dokázal jednoduše poznat, jaký typ snímání vlastně těch otáček tam máte, ale co určitě poznat je ten cogging, to má ty jednotlivé kroky toho přepínání mezi těmi vinutími. I když to pustíte na prázdno, tak prostě cítíte, jak ty magnety vůči sobě pracují. U Conspitu to bylo absolutně minimální, možná nejhladší, co jsem měl možnost zatím vyzkoušet. Tady u Mozy je to hodně poznat a vlastně až když ji zapnete a on to začne softwarově nějakým způsobem dorovnávat, tak se tenhle ten efekt relativně hodně ztratí. Jak moc to do toho promlouvá potom při tom samotném feedbacku, to už asi nedokážu posoudit, protože tam už se věnujete spíš těm silám, které vám to nějakým způsobem vrací do rukou. Co se týká toho force feedbacku, nebyl jsem s ním minimálně na začátku a když použijete ty základní defaultní setupy, které tam jsou, tak jsem s ním nebyl vůbec spokojený. Bylo to hodně tupé, hodně těch efektů se tam vlastně ztratilo a až později, když mi kluci poslali nějaký jiný setup, kde doslova vlastně všechny efekty, veškeré to nastavení, které tam bylo, tak byly dány na 0 a vlastně se tam díky tomu dostalo víc to samotné, ten samotný feedback přímo z té samotné hry, tak v rámci iRacingu nemůžu posoudit na jiném titulu, protože přeci jenom v poslední době jezdím zejména iRacing a bylo by asi férové srovnávat to právě všechno na jednom titulu. Tak v tomhletom směru až potom jsem z toho dostal alespoň něco, kde to auto začalo být trošičku cítit, takže rozhodně i když vám třeba přijde, že ten feedback jako takovej není úplně nejlepší, tak se to dá nějakým způsobem doladit. Uchycení základny je realizováno ze spoda, ale vepředu jsou nějaké 4 další díry, takže předpokládám, že přes nějakou redukci by se mělo dát případně uchytit i zepředu. Co říci k samotnému addonu? FSR 2 na obrázcích a možná i co se týká specifikací vypadá skvěle. Sice o něco menší, 280 mm šířky může někomu trošičku vadit, ale na druhou stranu někdo zase může ocenit právě tím, že to není nějaký obrovský volant. Ten samotný dotykový displej, neměl jsem s ním nějaké zásadní problémy, ale co mi tady trošku vadí, je, že nepodporuje vlastně nastavení ze SimHubu. Musíte využít přiložený software a veškerý ty, pokud si to chcete nějakým způsobem upravit, tak veškeré ty dashboardy si tam dodělat, tak říkajíc, samovolně ručně. Co se týče LED diod, nahoře 10, po stranách 2x3, to má ty, které nám na Conspitu trošičku chyběly, takže tady se vracíme k tomu základnímu nebo tomu běžnému rozložení. Tlačítka vypadají docela dobře, ale je to všechno z plastu. A to mi tak trochu nevyhovuje. U Conspitu jsem měl všechno v kovu a vypadalo to výrazně prémiověji, než tady, když to prostě dostanete do ruky. Všechno
vypadá na obrázku skvěle, ale jakmile to chytíte do ruky, najednou zjistíte, že je to víc hračka než automotiv zařízení. Prostě v tomhletom směru, i když to vypadá líbivěji a má to dokonce 6 pádel, Conspit mi v tomhletom přišel o kousíček lepší. Jak se to ale drží? Mně osobně, přiznám se, neúplně vyhovoval. Celé je to výrazně menší a ani toho místa na palce tam není tolik, jako je právě třeba u Conspitu. Těch 6 pádel na jednu stranu může vypadat na papíře dobře, protože 6 je přece víc než 4, na druhou stranu jsou umístěná tak, nechci říct jako nešikovně, ale prostě jsou umístěná tak, že pokud jste zvyklí mít 4 pádla a najednou tam máte další set pádel navíc, tak vám pod těmi ukazováčky najednou něco zavází a v podstatě jsem to musel vyřešit tak, že jsem si na i ty horní, i ty prostřední pádla nastavil prostě Shift Up, to má řazení směrem nahoru, a Shift Down, má řazení směrem dolů, abych se v tom tak říkajíc nestratil, protože nikdy pořádně nevíte, na co vlastně mačkáte. Zpracování není špatné, ale prostě je to vidět, že to je z plastu. A celé to prostě působí trošičku levně. Pokud se podíváme třeba na madla, tak ta perforovaná kůže, která na papíře vypadá určitě dobře, je vlastně strašně tvrdá. Je to umělý materiál, vůbec to v zásadě nepůsobí dobře, v zásadě to i docela hodně klouže, takže se mi to vůbec dobře nedrželo. Po nějaké době jsem měl opravdu otlačený palce, protože jsem měl pocit, že musím ten volant držet více, než by bylo nutné, pokud by ta madla byla o něco lepší. Úplně mi nevyhovují ani ta tlačítka, která už jsou polepená. Nemáte možnost si to nějakým způsobem upravit podle sebe a buď musíte nabindovat ty funkce na to, jak jsou ta tlačítka popsaná, nebo to mít prostě jinak. A to mi přijde trošku zbytečné. Software od Mozy není vůbec špatný. Přijde mi docela intuitivní, relativně dobře se v tom zorientujete, relativně i rychle se v tom zorientujete. A i když jsem za tu dobu toho testování neměl možnost vyzkoušet úplně všechny funkce, přeci jenom jsem chtěl více jezdit, než nastavovat, tak jsem zkoušel, co to vlastně dá, zejména v tom základním nastavení. Defaultní profil základny sice není nejlepší, ale co se týká nastavení samotného addonu, tak tam jsem si asi neměl moc na co stěžovat. Ono to tak nějak dělá to, co byste od toho očekávali. Světýlka blikají, tlačítka tlačítkujou, encodery dělají to, co mají, no a s posledním updatem přibyl i lovely dashboard, takže pokud vás právě tenhle ten dashboard nějakým způsobem zaujmul na SimHubu, tak ho můžete mít právě i přímo v Moze. Nastavení duální spojky se provádí přímo v softwaru, bohužel jsem nenašel žádné provázání třeba na dashboard, takže pokud byste měli možnost nastavit nějakou klávesovou zkratku, stejně ta informace nikde není vidět. Co více říci k tomuto setu? Jezdil jsem na něm něco málo přes měsíc a musím říct, že většinu času jsem spíš nadával. Ani ne tak, že by to jako nedělalo vůbec nic, ale oproti Conspitu anebo samozřejmě nějakým kvalitnějším force feedbackům, které lezou z těch dražších značek, tak bych řekl, že je ten projev prostě takový humpolácký. To je asi to slovo, které jsem si během toho testování tak nějak našel. Ten feedback, který z toho leze, je o něco horší, je prostě takový gumovější, není vůbec skoro v tom vlastně cítit to, co od toho auta potřebujete a zejména právě v těchto závodech, kde jsme jezdili s Toyotami GR86, jsem měl obrovský problém vůbec udržet pneumatiky v nějakém rozumném stavu, i když jsem s tímhletím autem měl odježděno docela hodně a dříve jsem pak neměl problém, naopak jsem relativně slušně dokázal právě to auto číst. Teď jako kdybych vůbec ty informace nedostával a nejsem si jistý, jestli to bylo čistě jenom tím, že v iRacingu prostě došlo ke změně právě v rámci tohoto auta, anebo jestli to bylo hodně o tom, že v podstatě ten feedback není takový, jaký bych očekával. Conspit mě v tomhletom výrazně lépe informoval o tom, co to auto dělá, jak se přenáší váha, kolik mám gripu na jednotlivých nápravách. Prostě tady jako kdybych tu informaci nedostával. A vůbec ne s nějakým tím defaultním nastavením, které tam v rámci toho softwaru najdete. To můžete rovnou vzít a okamžitě zahodit. Je potřeba si najít něco někde na internetu, aby vůbec to nějakým způsobem fungovalo a aby to dělalo aspoň něco, co od toho očekáváte. Ani s MyRoad, má Marvin s apkou,
jsem z toho prostě nedostal to, co bych očekával. A tak, jak jsem byl mile překvapený právě u Conspitu, tak tady jsem naopak byl docela hodně zklamaný a už od začátku jsem říkal, že tohle to bude hodně negativní recenze. Ale nakonec asi ne. Ono je to spíš o tom, co vlastně od toho sami očekáváte, protože každý jezdec má nějakým způsobem prostě vyvinutý ten cit pro to vnímání toho, jak vám ten feedback vlastně vrací tu odezvu. A pokud jste doteď vlastně žádné nějaké návyky si v tomhletom směru nevybudovali, to znamená jezdit třeba na nějakém slabším volantu, něco, co ještě nemá třeba ani direct drive, tak vám může ten volant klidně posloužit tak jako jakýkoliv jiný. Nevím, jestli v téhleté cenové relaci, alespoň co se týká právě toho kitu, by nebylo lepší zvolit třeba právě jiného dodavatele, ale zase pokud chcete být třeba v rámci té Moza rodiny nebo z Moza Racing rodiny, pokud tam nechcete k tomu kupovat více věcí, tak se možná vyplatí držet jednu značku. Software jako takový není špatný, takže asi by se o tom dalo nějakým způsobem přemýšlet. Ale přiznám se, já osobně asi bych tu variantu nevolil, pokud bych už měl právě tu zkušenost třeba právě s Conspitem, protože tam mi v zásadě nic nechybělo. I když jsem na první pocit měl takové dojmy, že to není úplně ono, že je to prostě levná Čína a podobně, tak jasně, předtím jsem testoval Majeris 2 a to byl úplně jiný addon z úplně jiného světa. Takže to srovnání tam nebylo úplně férové. Ale pokud můžu srovnat právě Conspit a Mozu, tak bych řekl, že Conspit je přeci jenom o kousíček více vpředu. Ta technologie, respektive ty peníze, které tam do toho investujete, více odpovídají tomu, co za to dostanete. Tady bych řekl, že by ta cenovka měla být přeci jenom ještě o kus níže a pak by to asi mohlo oslovit daleko více lidí. Neměl jsem možnost vyzkoušet tu slabší základnu. Má tu R9 v nějaké té aktuální verzi, jestli by mi třeba něco takového bohatě nestačilo, protože myslím si, že ani v tomhletom případě jsem nejezdil ten volant na absolutní maximum a nikdy ani ve hře nepoužívám třeba 100%. Takže možná by i třeba slabší motor s trošku možná nižší cenovkou byl dostatečný na to, abych z toho dostal tak nějak to, co od toho očekávám. Jenže každý máme prostě trošičku jiné požadavky, každý od toho možná chceme trošičku něco jiného. Osobně nevím, jestli ta R12 tady prostě má nějaký výrazný smysl. Tak jako tak, ten komplet na mě prostě nepůsobí tak, jako že bych si ho chtěl pořídit a že bych na něm chtěl v podstatě jezdit nějakou dobu. Ty věci, které jsme si už zmínili, jako je třeba ten cogging a podobně, to jsou věci, které z toho technologicky jednoduše neodstraníte a ani tím softwarem se to nedá už úplně dohnat. Takže kdo ví. No nic, pojďme se podívat na hodnocení. Nejprve si pojďme ohodnotit tedy základnu. 12 Nm u Mozy stačí úplně stejně jako u Conspitu, takže tady asi nemám moc co měnit a v rámci hodnocení bych dal 9 bodů z 10. Co je ale horší, je samotný projev force feedbacku. A tady bych řekl, že na tom Moza mohla určitě zapracovat o něco lépe. I když to uvádějí jako asi už 4. generaci force feedbacku, která z toho leze, tak osobně jsem byl relativně zklamaný. Force feedback bych přirovnal k těm prvním OpenSim wheelům, kdy vlastně ani ty motory nebyly vytvářené přímo pro sim racing, což myslím si, že Moza mohla určitě na tomhletom zapracovat. Proto dávám 6 bodů z 10. V rámci softwaru v nastavení vlastně nic nechybí, ale ukázalo se, že nejlepší feedback z toho leze, když veškeré nastavení v podstatě vypnete, respektive dáte úplně doleva na nulu. Tak teď nevím, jestli to je vlastně dobře nebo špatně. Ono, ten feedback asi nějakým způsobem musí spolupracovat i s tím softwarem. Osobně nejsem z toho úplně nadšený, takže 5 bodů z 10. No a nakonec tu máme samotnou cenu základny. Za samotnou základnu dáte něco málo přes 13 000 korun, což za 12 Nm direct drive možná není cena úplně špatná, ale v konkurenci, která dneska na trhu je, si myslím, že by mohla být ještě výrazně lepší.
Takže za mě 7 bodů z 10. Tím se dostáváme na celkové skóre samotné základny 6,75 bodů. Jestli to je férový nebo ne, to si musíte vyhodnotit sami. Pojďme se podívat na hodnocení addonu FSR 2. Po vizuální stránce to není zas tak špatné. Pokud budete vybírat čistě z fotek a nebudete mít možnost si vyzkoušet ten addon do ruky, tak není asi vůbec neatraktivní. Ta menší velikost a ta ergonomie, to se prostě z fotek jenom tak nepozná do té doby, než to prostě chytíte, tak říkajíc, do pracek. Takže designově bych dal nějakých 7 bodů z 10. Kvalita zpracování na první pohled vypadá také dobře, ale materiály, které byly zde použité, tak jsou spíše z těch levnějších a to, co by mohlo být kovové, tak je tady zejména z plastu. Celý ten volant je docela lehký a vlastně ta nejtěžší část je quick release. Po delší době ježdění jsem měl docela otlačené ruce, takže ta relativně dobře vypadající madla, která jsou v tom designu té preferované kůže, nejsou vlastně moc pohodlná. Za mě tedy 6 bodů z 10. V rámci funkcí toho samotnému addonu asi moc nechybí. Vlastně kromě SimHubu, který nemáte možnost použít, tak všechno dělá, má veškeré tlačítka, která byste potřebovali, dostatečné množství encoderů, 4,3 palců dotykový displej, asi není moc co vytýkat. Někomu by mohla přijít vhod i třetí sada pádel, takže za mě 8,5 bodů z 10. No a opět nakonec cena samotného addonu. Za nějakých 17 000 korun, což je taková průměrná cena na českém trhu, asi bych si dokázal představit něco o něco lepšího. Jak říkám, vizuálně to není špatný, ale ten celkový dojem prostě na mě nepůsobí tak dobře. Zejména levné použité materiály prostě tu cenu neobhájí, takže za mě 6 bodů z 10. Tím se dostáváme na celkové skóre 6,875 bodů, což asi odpovídá značce jako takové. No a to nás vrací zase na začátek. Za cenu aktuálně v akci pod nějakých 25 000 korun, netuším, jestli kluci budou mít k dispozici ještě nějaký kit, minimálně vlastně ten, který teď recenzuju, tak by ještě měl být k dispozici, tak dostanete prostě nějaký základ. Ale nejsem si jistý, jestli je to aktuálně úplně nejvýhodnější volba. Jak říkám, pro někoho, kdo chce být v té rodině Moza, je to asi dobrá volba. Pro někoho, kdo se podívá ještě trošičku více po tom trhu, tak zjistí, že pod tu cenovku 1000 euro už se dneska dá vybírat i z trošku jiných značek. Například VRS DFP 15. Ten jsem sice neměl možnost zkoušet, ale na první pohled prostě nevypadá vůbec špatně. Takže to nechám na vás. Dáte raději na líbivý design, anebo na kvalitnější zpracování u Conspitu, nebo možná na trošku jinou značku. Kdo ví? Tak jako tak, opět musíme poděkovat RaceGearu za tu možnost, že jsem mohl ten set vlastně tady více než měsíc testovat a že díky nim získávám trošku větší povědomí o aktuálně dostupném hardwaru v rámci sim racingového světa. Takže ještě jednou díky moc kluci, no a u nějaké další recenze zase někdy. Čau čau.